tedy jedna agentura. Jo. Z východní Evropy, Rumuni, Bulhaři. No to je krásné. Halo? Dzień dobry. Dzwonię w sprawie ogłoszenia pracy w Ulmu. Muszę powiedzieć od razu, jestem z Czech, nie mówię dobrze po polsku, ale rozumiem. Za pár dní pustím své děti a manžela, abych jako novinářka v utajení popsala zkušenosti migrantů, kteří se svou prací podílejí na západoevropském blahobytu. Jak se tady schání práce? Hele, Zrovna tady. špatně, jo? Špatně. Paní Eva? Dzień dobry. Eva. Práce na černotu je, ale já na ní prostě nedosáhnu. Jeżeli byliście coś pytał, nie wiecie, nie rozumiecie. V místnosti jsou jen postele a uličky, mezi nimi tak úzké, že je trochu problém jimi procházet. Na Slovensku je to viac menej o tom, že celý život prostě robíš na to, aby si prežíval. Ty vole, to je vedený jak nějakých dementů úplných, to jsem ještě neviděla, jako. Kolem systému výplatu panuje hodně nejasností. Kolik jsi dělal hodin? 280. Už 3 předchozí týdny byla práce vyčerpávající, teď se ale požadavky vedení proměnily v peklo. My máme štětku, kterou nosíme sebou a umýváme po nich ty vole hovna. Pochop prosím tě už jednou, že tady není žádná pracovní doba od do. Tady ti prostě řeknou, že máš jít do práce a nikdy nevíš, kdy skončí. Evropu stále dělí železná opona. Ta mzdová. Já tak ti držím palce, aby si našla nějakou pěknou otrockou práci.